Ten byl důležitý. To je nádherná. Na ty pojď. Proč mi máma nikdy nechce koupit nic růžového? Protože má na růžovou alergii. A teď je to ta nejkrásnější barva na světě. No jo, no. Dobrý den, my jsme byli v pátek na vašem koncertě a bylo to fakt super. Jo, No. díky. No a nemohl byste se nám podepsat? Do žáka jdi. Ne, to my už nemáme. Na ruku, na břicho. Tak jo. Hezky. Připravená. Tak. Pá, srdíčko. Maria. Ak. Prosím. Děkuju. A to nejsou vaše děti, že ne? Ne, ty tady jenom hlídám kámošovi. Tati, proč lžeš? A tam máme ještě 2 bráchy. Ne, to ne, co si to vymýšlíš na? Aha, tak nashledanou. A je ženatý. Proč mi to děláš? To tě baví mě takhle strapňovat? Ty jsi s nima chtěl líbat? Já jsem se s nima nechtěl líbat, to jsou faninky. Nemusí o mě vědět úplně všechno. Řeknu doma mámě, že se s ním podepisoval na pupík. Proč bys to říkala? No, protože můj táta se nikdy nepodepisuje holkám na pupík. Protože tvůj táta, to je učitel a ten se podepisuje akorát tak do třídnice. Co se ti to tam tak líbilo? Tahle je růžová čelenka s těma lesklýma kamínkama. Pohlídej, Gáby. Na. Mamce ani muk, jo? A pořádně ji doma schovej. Někdy jsi skvělej. Skoro jako můj táta. Jo, ty.